ocenění regionální potravina Libereckého kraje roku 2022 v kategorii pekařské výrobky včetně těstovin získal výrobek Mrkvánek bezlepkový od Ivany Holanové. Jsme koláčkárna u Salvátora v Jablonném v Podještědí. Pečeme koláčky, mrkvánky a více druhů bezlepkového pečiva. Vyhráli jsme s naším bezlepkovým mrkvánkem, který se skládá z bezlepkové mouky, z mrkve, je plněný povidly a ozdobený oříškem nebo mandlí nebo pekanovým ořechem a je to takový náš stěžejný, velmi oblíbený výrobek. Zajímavostí je, že přestože je z bezlepkového těsta, tak nevím, kdo vymyslel ten název, protože to bezlepkové těsto velice lepí, takže trošku je to složité na výrobu. A samozřejmě tím, že tam není cukr, který je vlastně obsažen v té mrkvi, tak je i zdravý a je vhodný i pro lidi s nějakou bezlepkovou dietou nebo s nízkosacharidovou dietou. Naše výrobky se dají koupit zejména u nás v koláčkárně v Jablonném Podještědí, ale dovážíme také do zpřízněných kaváren, například do České Lípy, tam máme zdravou výživu, Šambalu jídelnu indickou a také teďka na různých akcích, které budou pořádat obce nebo na malých akcích, třeba teďka bude Všudy Bud v České Lípě, tak tam budeme taky.